Dneska se po dlouhý době podíváme na nějaký lifehacky, který by nám měli ulehčit život. Takže jestli chceš mít ulehčený život i ty, rozhodně tady to video sleduj až do konce. Nicméně, čau lidi, tady Porte, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady po dlouhé době opět máme lifehacky. A bez nějakého dalšího okecávání se na to jdeme vrhnout. První lifehack bude mít něco společného s klávesnicí. Je to asi nějaká designovka, kterou si na klávesnici můžete udělat a bude to vypadat asi líp, bude to vypadat dobře, ale nevím, jak moc tohle to asi bude praktické. Takových videí jako tohle jsem natočil docela hodně a na většinu z nich jsem dostal copyright strike. To znamenalo, že to video bylo potom zablokovaný a vy jste se na něj nikdy, nikde nemohli podívat. A proto se, dámy a pánové, kluci a holky, posouváme v této sérii o level výš a budeme se koukat na lifehacky na Redditu. Rozhodně na tady to video zanech svůj palec nahoru, pokud by si chtěl další podobný video. Když tady zanecháte 10 000 lajků, tak si myslím, že tady v té sérii můžeme pokračovat. Nicméně teďkon pár dní máte poslední možnost si objednat můj merch, který je aktuálně k dispozici, protože brzo bude novej a ten starý už nebude koupit. Nebude se doskladňovat, takže až se vyprodá, tak nikdy nebude a bude jenom novej, na který se taky můžete těšit. Takže jestli si někdy přemýšlel o koupi merče, teď je ten správný moment. Rozhodně tady taky zanech odběr a zvoneček, protože YouTube má v oblibě dělat to, že ti ten odběr se zvonečkem odebere, takže si to budeš zkontrolovat a pokud to tlačítko nesvítí červeně, tak máš odběr a jsi frajer a zachráníš planetu, protože kdo má u mě odběr, tak se vyhne covidu, dámy a pánové. Je to potvrzené mnou. Let's go, jdeme se na to vrhnout. Máme tady balónek, dobře, ok, to jsem zvědavý, jakoby, co bude, až to nějak jako vyjde najevo, co tady dělá týpek. Tře balónkem v hlavu. Počkej, cože? Kamo, ne, to je blbost. To je, kamo, to musí být plný heliem. Jestli tohle to, dámy a pánové, funguje, tak hned, až budu mít nějaký balonky, tak to půjdu vyzkoušet na tu svoji krásnou hlavu. Jinak se vás ještě na něco potřebuju zeptat, jelikož ty videa sledujete vy, tak by bylo dobrý, kdybyste napsali do komentářů, jestli je lepší, když takovýhle videa točím, když to je takhle, a nebo když to je takhle. Jo, napište do komentářů, jak je to lepší, asi varianta 1, tahle, a nebo varianta 2. Tahle. OK, vpravo máme nějakou tipku, která dělá lifehack, jak prostě zavřeš toastový chleba. Tak, aby prostě nešel vzduch do toho. Aby byl prostě furt takovej fresh ten chleba. A čum, co udělal týpek vlevo, jako reálně, to, co udělal ten týpek vlevo, já dělám taky. 10 minut před tady tím videem jsem si dělal toast a úplně stejně jsem to přeložil, jako tady týpek vlevo. Fryer. OK. Zajímá mě, co je tohleto za lifehack. To asi nebude... Počkej, co to má pod sebou ten týpek? On má, počkej, on stojí na kýblu! Aha! Kamo, tak to je mega frajer. Tak to je, dámy a pánové, nejlepší lifehack. Vy, co jste malí, dámy a pánové, prostě máte, jste nízký zrůstově, tak choďte do krámu s kýblem a dostáhnete i na vysoké regály. Budete chodit takhle. Kámo, ne, OK, tak tohle to je absolutně geniální. Tohle to je nejvíc geniální věc, kterou jsem viděl. Abyste to nemuseli mít na uších tu roušku, tak si prostě dáte knoflíček na kulich nebo na nějakou čepici. Tady na tom Redditu budou, kluci a holky, dámy a pánové, věci, které opravdu budou fungovat. To nebudou kraviny prostě, které nepůjdou v žádném případě. Kámo, ne, cože? Tak tohle to je mega super. Já strašně miluju tady to využití prostoru prostě, úplně. A tady to je geniální. No, wow. OK, tohle to je geniální. Možná je to o trochu víc geniální než to s tou rouškou, ale vzhledem k tomu, jak každý nadává na ty roušky a vadí to každému, tak si myslím, že by každý spíš využil to s tou rouškou, než tady to s tou televizí. Ale je to hustý. Tohle mít doma, tak jsem pán, kámo. OK, vejce. Co to bude za lifehack? To jsem jako hodně zvědavý, co ty tady vymyslíš. To je česnek. Stroužek česneku. OK. Počkej, co? Ne! Kámo, ne! To nemyslíš vážně. Ty si potřeš prsty česnekem a pak to můžeš normálně takhle vzít. To není možný, to je blbost. Kámo, to je geniální. To je geniální. Odteď tohle to budu dělat a doufám, že to funguje. Když tady u toho videa zanecháte 15 000 lajků, tak udělám video, kde nějaký takovýhle lifehacky budu opravdu zkoušet. Já vím, že už jsem říkal u jiných videí, že to opravdu budu zkoušet, ale tady aspoň vím, že ty lifehacky nebudou absolutní kraviny na tom Redditu. Takže vyzkusím. Takže to vyzkouším, když tady zanecháte 15 000 lajků. Ale Porte, ty z toho slíbil strašně moc, ty to neuděláš. Udělám to, to je fukarna listí.
Dobře, týpek si vzal fukar na listí a odfoukne si s tím sníh, který má na autě. Tohle, kdybych já měl doma jako fukar na listí, mě to je k ničemu, protože bydlím v bytě a zahradu nemám, tak bych to využil na svoje auto. Za posledních 5 let nepadal sníh, nebo aspoň nepadalo tolik. A první zimu, co mám řidičák a vlastním auto, úplně extrémně nasněží a já třeba 15 minut ten sníh musel seschrabávat ze svýho auta pryč. Hrozný. To je nejhorší věc na zimě, když jste řidič a máte auto. Takže já si půjdu do oby si koupit nějaký fukar na listí nebo něco. OK. Tohle to úplně nechápu. Týpka to... Jo, já už to chápu. What? Dobře, to jsem nepochopil. Je to animace, ale ta animace nám ukazuje, že když někde takhle spadne stožár, tak vás to prostě může hitnout, možná i zabít, hádám. A vy, když budete skákat na jedné noze a odskáčete pryč, tak vás to nezabije. Nevím, kdy se takováhle situace ve vašem životě naskytne, v mém životě se to možná nestane asi nikdy, troufám si říct, ale tohle to je cool vědět. OK, někdo si v kanceláři vzal tady tu sponu, nebo jak to mám nazvat, prostě na papíry, aby si je měl prostě pohromadě a ona si tím udělala skřipec na vlasy. Geniální big brain move. Kámo, tohle to nevím, jestli je úplně dobrý lifehack. Někdo má tady prostě na šňůru u kalhot nebo trenek přivázaný klíče od auta. Tohle to je tak špatný nápad. Tohle je extrémně špatný nápad. Já co mám, je, že mám kryt na AirPodech, na sluchátkách. Prostě obal. A ten obal má takový oko a já to mám na klíčích. V životě se mi nestalo, že bych to ztratil, ale já tam mám ještě jednu botu. Nebo respektive už ji tam nemám, ale měl jsem prostě přívěšek na klíčích, byla to taková bota a já jsem ji po několika týdnech ztratil. Prostě spadla nějak šikovně, nešikovně. A vem si, kdyby ti takhle spadly klíče od auta, nedej bože ty AirPody. Prostě tohle to není lifehack, tohle to je hazard se životem. Kdyby tohle někdo nepochopil, tady v té chodbě je okno víc na levé straně, prostě není vycentrovaný. A někdo tam dal závěs, tady půlku toho okna prostě zakryl, pak zakryl tu zeď a vypadá to, jako kdyby to okno bylo uprostřed. To je hustý. To je hodně hustý. Jako designovka je to pěkný, ale furt budeš mít v hlavě to, že tam to okno je prostě nakřivo. A nedá ti to spát. Nedá ti to spát. Počkej. Tady někdo teďkon přišel na trik, jak si nabít telefon pomocí baterky, kterou si koupíš někde v obchodě. OK, dobře. Nevím, jestli je to úplně bezpečný. Jo, on ještě použil takovou tu nabíječku do auta. A nabil si pomocí toho telefon. OK, tohle to je cool věc, tohle to je minimálně zajímavý na vyzkoušení, ale řekni mi, kdy se ti stane to, že máš po ruce prostě nabíječku do auta, jakoby adaptér, máš vybitej telefon a máš tady tu baterku, aby si to mohl nabít. Takováhle situace se ti nestane prostě v životě. Tohle to je fotka z letadla a někdo vyfotil někoho, kdo si dal telefon na takovej, já nevím, jak to mám nazvat. Prostě je to taková věc, za kterou většinou bývají nějaký letáky, o ty aerolince, nějaký bezpečnostní kraviny a tak dále. A týpek to dal pryč a dal si tam telefon místo toho. Řekni mi, že ten telefon tam vydržel díl jak 5 sekund. Já tomu neuvěřím, to musí spadnout prostě během chvilky. Jak moc velká rovnováha v tom všem musí být, aby to nespadlo? To není možný, tomu nevěřím, kámo. Ale lifehack jako asi dobrý, kdyby byl v letadle a něco takového vyšlo, tak asi pro své pohodlí bych obětoval to, že ten telefon spadne a rozseká se. Jo, mimochodem, mě spadl telefon na zem tolikrát a nikdy se mi nerozbil, nikdy. V životě se mi nerozbil telefon tak, že by mi omylem spadnul na zem. OK, trochu mě mrzí, že tady není video, ale když si potřebujete otevřít flašku vína a nemáte ten otvírák na víno, chápeš, tak stačí, když zatlučeš hřebík do toho korku nahoře, vezmeš tu druhou část kladiva nebo kleště a prostě to vyndáš. Geniální, dámy a pánové. Geniální. Pro všechny alkoholiky tady máte lifehack. Ale holky hodně pijou víno. Holky, alkoholičky, přiznejte se, že pijete. Až moc. OK, před pár minutama jsem vám říkal, že jsem si dělal toast a kdyby jsem ten toast dělal až po tady tom videu, tak ho udělám přesně takhle. Tu slaninu si takhle naskládám, dám si ji takhle na pánev a pak si ji hodím do toho toastu. Nice. Tolik slaniny se ti může vejít do toastu. Já tam vždycky dávám jenom 2 plátky a tady bych těch plátků mohl dát 6. Jak pán. Potřebujete si někam pověsit věci a máte přebytečný zahradnický židličky, tak si je navrtejte na stěnu a udělejte přesně to, co udělal tady ten pán. Kámo, já nevím, jakoby vypadá to hustě, ale jo, i jako polička to nevyužít, dobře, ale jako jo, je to cool. Nevím, jestli to někde úplně využije, asi by se to hodilo někam k nějakému designu. Tady máme lifehack, jak opravit zip. To by mě zajímalo, protože mě už se několikrát, když jsem byl dítě na bundě, rozbil zip.
nebo na něčem, na kapse, na čemkoliv. Jak ty opravíš zip? Ukaž mi to. To mě zajímá jako extrémně, bez ironie. Tak pojď, opravuj zipy, jak Zeb Brannigan. Dobře, on to nějak tam dává do sebe? Já tomu nerozumím, já tomu ani trochu nerozumím. Zatím. LOL! On to prostě opravil takhle easy, to prostě tam nějak spojil, boom, hele. Podle mě to třeba váš otec nebo mamka, který jsou trochu chytřejší než já. No i když v dnešní době jsou ty dospělí lidi ne úplně moc chytrý, jak ty mladý. Tím neříkám, že vaše rodiče jsou hloupí, tím říkám, že já nejsem blbej. Jo, tohle to je dost známý lifehack. Vy, když trčíte ze spoda brčko do jahody, tak prostě vymáčknete ten prostředek hnusnej. Nebo ne prostředek, ale tím prostředkem prostě tu štopku nahoře oddělíte pryč. OK, tohle to absolutně vůbec nechápu. Asi, že chce prostě z flašky od kečupu dostat celý kečup, tak to takhle položí, aby mu to jakoby drželo a všechno to prostě se vykydlo do toho talíře nebo do té misky nebo co. OK, já si myslím, že tady je na čase přestat. Pokud se vám tady to video líbilo a chtěli byste další, rozhodně tady zanechte svůj palec nahoru, když tady zanecháte 15 000 lajků. Vyzkouším nějaký lifehacky, který jsme dneska viděli, rozhodně tady zanechte svůj palec nahoru, zanechte tady odběr a zvoneček. Pokud ho nemáte, běžte si zkontrolovat, jestli vám ho čirou náhodou YouTube neodebral, protože to YouTube má docela v oblibě. Rozhodně mi dej follow na můj Instagram @portikon. Snažím se tam každý den být s váma v kontaktu. Dneska to říkám naposled, v popise videa máte odkaz na merch, máte poslední možnost objednat si aktuální merch. Buď tady tu mikinu, nebo mikinu s červenýma rukávama, máte tam toho spoustu, běžte se podívat, máte poslední šanci. Ještě než tady tu video vypneš, mám tady pro tebe dvě tady ty videa, myslím si, že by ti zaručeně mohly bavit, takže se na ně rozhodně běž podívat, pokud si je neviděl. No a pokud si je viděl, nebo se na ně jednoduše podívat nechceš, tak se na tebe i na všechny ostatní budu těšit u dalšího videa. Zatím čus.